Skupinu je určitě zajímavá z pohledu vlastně znovu střetnutí s Anglií. Máme ve skupině obhájce titulu a prakticky jsme za jasný outsidery ve skupině společně s Izraelem, ale věřím, že se dokážeme poprat o jedno z postupových míst, ale samozřejmě Anglie a Německo jsou jasný favoriti skupiny a nejenom skupiny, ale celého mistrovství Evropy. Anglie je náš starý známý ze skupiny. V obou utkáních byl soupeř po většinu utkání lepší a my jsme měli jenom pár pasáží, ve kterých jsme byli rovnocenným soupeřem. Jsou určitě jasným favoritem, ale zase se říká do třídice všeho dobrého i zlého a já věřím, že my budeme lepším soupeřem než kvalifikaci a věřím, že jsme schopní ne porážet Anglii, ale určitě některým utkání, a mělo by to být zrovna to na mistrovství Evropy, tak bychom měli být tím soupeřem, který může překvapit. Německo, obhájce titulu, ve skupině z 10 zápasů 9 vyhraných utkání, pouze jedna porážka, co svědčí o velké síle německého týmu a určitě je to jeden z favoritů celého šampionátu a ve svém středu má skvělý hráče z Bundesligy, takže určitě je to našemu utkání favorit, ale uvidíme, dobře se připravíme a věřím, že stejně jako například Poláci, kteří byli schopní německý mužstvo porazit, tak i my věřím, že jsme schopní favorita potrápit a uhrát si jim dobrý výsledek. Poslední tým ve skupině Izrael, který bude, aspoň předpokládám, mít ve svém středu některý hráče z úspěšný 19, kde vlastně hráli ve finále mistrovství Evropy do 19 let na Slovensku. Technický vyspělý mužstvo, který dokáže potrápit jakýhokoliv soupeře, postoupili stejně jako my v barážové utkání s Irskem na penalty, čili se štěstím, jako jsme vlastně my to štěstí měli s Islandem a je to poslední utkání ve skupině, který může třeba rozhodnout i o postupujícím a já věřím, že jsme schopni tohoto soupeře porazit. A před sebou před losem jsem neměl prakticky žádnou. Proběhla nějaká jakoby typovačka, ještě jsme ani nevyhodnotili, jak to dopadlo, ale svým způsobem jsem rád, že budeme hrát utkání v Gruzii, kde se nám dařilo a vzhledem k mý pověrčivosti, tak si myslím, že je to jeden z momentů, se kterýma můžeme být spokojený a já věřím, že ten turnaj se nám povede a že určitě nesklameme a budeme schopni konkurovat minimálně favoritům ve skupině, jako je Anglia a Německo. Přípravu před šampionátem určitě ovlivnil los. Měli jsme něco předjednaného, počítejme, že využijeme listopadový termín k sehrání přípravných utkání. Chtěli bychom odehrát dvě utkání v průběhu od 18. do 22. listopadu přibližně a potom následně v UEFA termínu, který je v březnu, tak si udělat takovou jako generálku. Věřím, že se nám povede v průběhu několika málo dní doladit už třeba některé předjednané přípravné utkání a že budeme schopni se dobře připravit, ať už těmihle přípravnými utkáníma a i případným kempem těsně před šampionátem na to, aby jsme dobře odstartovali. Čekají nás vlastně zápasy v pořadí Anglie, Německo, Izrael, čili je potřeba klást důraz na první utkání a od toho se odvine další věci.